Ahoj, chystáš se rozšířit salon? Nebo otevřít nové služby? Už jsi viděl Hecpa lehátko? Okay, let's go. Máme lehátka, které jsou s železnou konstrukcí, s keramickou vanou. Lehátko disponuje opěrkou hlavy, Hecpa obloukem, vodovodní baterii, kde si spouštíte vodu jak teplou, studenou. Tady si přepínáte Hecpa oblouk nebo spršku. Lehátko je jak kdyby takzvané 2 v 1, kde ho můžete použít čistě jenom na Hecpa procedury, anebo taky na masáž. Lehátka jsou bezčerpadlové. Veškeré lehátka, co máme skladem, jsou vždy bezčerpadlové. Kdy připojení vody je na teplou studenou vodu přes baterii, jak jsem ukazoval, a odtok jde vždy do odpadu bez čerpadla. Tudíž veškerá špinavá voda odtíká hned pryč. Lehátka máme ve 3 variantách, kdy je bežové, hnědé, černé. A jedna varianta, ta 4., je trošku extravagantní, tady té červené kombinaci. Ne každému se do salonku může hodit, ale máme. Další varianta lehátka je vždy černé, ale rozdíl je v tom, že je celoplastové. Tudíž vždy vana je buď plastová, jde kombinace keramická, bílá nebo černá, ale konstrukce a spodek je vždy plast. Co se týká ovládání, je zase vlastně stejné, totožné, jak u železné konstrukce. Co se týká rozměru, rozměr lehátek je šířka 70, délka 2 metry. Nosnost plastového lehátka je 150 kg, železná konstrukce je nosnost až 200 kg. Máme i příslušenství, kdy nabízíme takzvané napařovače. Máme momentálně tady napařovač 2 v 1, kdy dokáže udělat páru jak teplou, tak i studenou. Dále máme v nabídce ručníky, usušky i deky, kdy máme takový ručníček, potom je deka a máme i takzvanou kdyby takový župánek, kdy vlastně si to klientka může na sebe hodit, zapne si to zpátky do toho a má takový obeh. Máme vlastně ve variantách jak bílá, hnědá, tak i růžová. Dále ještě nabízíme, máme do salonku možnost 2 variant takových obrazů. Je to taková maličko, ale potěší. Pokud máte zájem buď od Hecpa nebo nějaké příslušenství, ručníky, více informací, telefon dole v popisku, máme vše skladem, rozvoz máme buď vlastním autem nebo posíláme poštou.